Dobrý den, dámy a pánové, kluci, holky, všichni, přátelé, příznivci mého kanálu Tony Music. Já vás vítám u 58. dílu Tonyho postřehu. Jmenuji se Antonín Bogar a již několik let se dá říct, že vám přináším tenhle seriál na YouTube. Dnešní díl bude o zpětné vazbě pro muzikanta, jestli je pro něho důležitá nebo ne, jestli nás rozvíjí nebo spíš ne. Ale ještě předtím, než se do tématu pustím, tak vás požádám, abyste si dali odběr mého kanálu, zazvonili na zvonek, případně like potěší, protože a také je výborné, když si o tomto seriálu řeknete, či si ho pošlete mailem nebo messengerem, prostě když dáte vědět svým kamarádům, kamarádkám, známým, budu jenom velmi rád. Jde o to, že mě s tím pomáháte v boji s algoritmy YouTube. A také je to má jediná odměna za toto mé snažení. Takže dnešní díl je o zpětné vazbě pro muzikanta. Jestli my muzikanti potřebujeme zpětnou vazbu. Samozřejmě se nabízí odpověď, že ano. Jenomže je to složitější. Taková zpětná vazba, je to výborné, to potěší. Nebo nestojí to za nic, nech toho, to nepotěší, pravda, ale ta nás si myslím, že neposune kupředu. Jde o to, že zpětná vazba by měla být od muzikanta, který muzice skutečně rozumí, který má rád, který má pozitivní vztah k tomu, komu ji dává a je lepší v tom oboru, na který dává tu zpětnou vazbu. A tak to nás zpětná vazba posune kupředu. Takže radit si já určitě nechám, ale od muzikantů, který mě posunou kupředu. Zvláštní takový podtéma zpětné vazby zvláštní je zpětná vazba na sociálních sítích a v našem případě tady na YouTube. Protože tady se nemůže rozepsat tohle je dobrý, tohle je špatný, tohle bych zlepšil, tohle ne, tohle jo. Jde o to, že v těch komentářích prostě samozřejmě mě udělá radost. Samozřejmě mě udělá radost, když mě pochválíte. Nebo se mě tam nějaký kamarád muzikant ptal na to, jaké má housle, tak to rád zodpovím samozřejmě. Ale pak je ještě zvláštní sorta lidí, kteří vás kritizují, či přímo urážejí, a spameři. Tak jestli se dívá nějaký začínající youtuber, tak vám dávám možná nevyžádanou radu. Spamera se okamžitě zbavte. To mě tam nějaký, nebo nějaká, to nevím, protože to je většinou anonymní. Já popsal, myslím, 14 videí nesmyslama, tak toho jsem okamžitě zablokoval, protože toto je kanál o hudbě a já nemám čas se věnovat hloupostem. Samozřejmě urážky to vůbec neberu. Takového člověka bych se okamžitě zbavil. A jedna nevýhoda internetu, že je anonymní a prostě mnoho anonymních lidí si zde léčí, to si řekněme na rovinu, své frustrace. A takový frustrovaní lidi prostě vám nedávají dobrou zpětnou vazbu. Takže spamera, anebo kdo vám nadává, myslím si to říká hate moderně, abych byl také trošku trendy,
Hejtra bych se okamžitě zbavil. Ale samozřejmě kritiku, když vidím, že je oprávněná, tak já se jí zabývám. A zvláštní druh zpětné vazby je expertní zpětná vazba, bych řekl. A to skutečně od muzikanta, který muzice rozumí, který má nejlépe vystudovanou a myslí to s vámi dobře. Nicméně nejdůležitější zpětná vazba pro muzikanta je od jeho posluchačů, diváků, protože pro ty to děláme. Neděláme hudbu jenom pro experty nebo pro úzkou skupinu lidí. Aspoň já chci být ve své hudbě srozumitelný tak, že se lidi líbí, že by se líbila velkému počtu lidí. Takže to je pro dnešek vše. Ještě vám upozorním. Mám telefon, mám svůj mail, potkáme se na Facebooku, můžeme se potkat na Facebooku. Tam vám dám vám pod video odkaz na svůj Facebook. A samozřejmě, když vím, tak poradím, když nevím, tak poradím někoho, kdo to ví, aspoň se o to budu snažit. A ještě vám chci říct, kdo jste na LinkedIn, tak že tam fungují taky. To by bylo pro dnešek vše. Těším se na vás v příštím díle. Naschledanou a buďme k sobě přívětiví.